Hledáte místo pro klidné rodinné bydlení obklopené krásnou přírodou? V obci Hvozdec pro vás máme rodinný dům 5KK, stojící na pozemku o výměře 890 metrů čtverečních. Pozemek je přístupný z obou stran a k dispozici vám bude prostorná zahrada, zastřešený bazén, terasa a garáž. Díky fotovoltaice a tepelnému čerpadlu má dům velmi nízké náklady na provoz. Je hodnocen energetickou náročností A. V přízemí se nachází kuchyňský kout spojený s obývacím pokojem, který má vstup na terasu, koupelna a pracovna. Po schodišti se dostanete do druhého podlaží, kde se nachází 3 samostatné pokoje a druhá koupelna s toaletou. Z terasy koukáte na zastřešený bazén, který si v horkých letních měsících zajisté zamilujete. Zahrada vám pak poskytne dostatek prostoru pro odpočinek, zahrádkaření či rodinné aktivity. Obec Hvozdec leží 10 kilometrů od okrajové části Brna. V okolí se rozprostírá nádherná příroda plná kopců a lesů, které lákají k mnoha turistickým či cyklistickým výletům. Nebo navštivte pouhé 4 kilometry vzdálený hrad Veveří a Brněnskou přehradu. Pro více informací o této nemovitosti a termínu prohlídky kontaktujte realitního makléře.